Sté výročí narození politika, novináře, spisovatele a neúnavného bojovníka proti totalitě, násilí a bezpráví Pavla Tigrida jsme si připomněli v rámci akce Dny Pavla Tigrida, které proběhly ve dnech 25. až 28. října tohoto roku. Široký vzpomínkový program, jimž nechyběly besedy, koncerty a výstavy, vyvrcholil slavnostním pojmenováním nového náměstí a odhalením bysty Pavla Tigrida od sochařky Terezy Pecinové Salabové v muzeu a Pojezerské galerii. Dny Pavla Tigrida zahájilo ve středu 25. října Tigridovské matiné v aule gymnázia Ivana Olbrachta. Na něm se setkali a na Pavla Tigrida zavzpomínali Petr Pithart, páter Josef Kordík a Miloš Plachta. Pavla Tigrid jsem vlastním jménem jmenoval Pavel Schönfeld. Schönfeldové to byla stará sedlská rodina, židovská rodina, velice bohatá. A přišli do Semil ze Smržovky. Je potřeba si takovéto mimořádné osobnosti připomínat. Aby jsme měli jako vzory nějak, no, jak se s kým identifikovat, když přijde nějaká krizová situace. Já jsem se o vás dozvěděla, že jste přepisoval vysílání Rádia Svobodná Evropa. Jak jste se k tomu dostal? No, tak komunisti mě k tomu vysvědčili. Já jsem měl maturitu z angličtiny na textilní škole ve Dvoře Králové. No a vojáci mě hnedka šoupli na odposlech americké armády. A tam jsem se natrénoval perfektně ladit ty stanice a nahrávat to na magneťák. No a pak se taky přepisovat, to jsme všechno na vojně dělali, tohleto. Tak jsem měl perfektní výcvik k tomu. A jak jsem působil na venkově, tak tam se tolik nerušilo jako v Praze. A tam se našli vyhledat takový okna, kde se dalo dobře poslouchat. Teď jsem nedávno to kam si napsal, že intelektuálně a politicky mě ovlivnili dva lidé a třetí už nebude. Jeden byl Ferdinand Peroutka, který vydával mezi válkami týdeník Přítomnost, a druhý byl Pavel Tigrid, který vydával v Paříži Svědectví. K Peroutkovi jsem psát nemohl, k Tigridovi jsem se odvážil nejdřív jako anonym. Článek tam šel pokoutně, ale pak už jsem tam psal pod plným jménem a asi jsme si hodně rozuměli, protože o mě tam hodně tiskl a pro mě to byla největší čest, jaké jsem mohl dosáhnout. Takže pokud na něj dnes budete při matiné vzpomínat, co byste rád předal studentům a posluchačům? On byl statečný člověk. On dvakrát mohl zůstat a utekl Němcům spod ruky, po únoru komunistům spod ruky. A byl ochoten se léta živit jako číšník za oceánem i na naší straně, aby si vytvořil situaci, kdy bude moct vydávat časopis. Hodně toho obětoval a to dílo prostě je úžasný. Pro mě Svědectví je to nejlepší, co zatím o českém národě, o jeho velikosti i někdy o jeho ubohosti bylo napsáno autory Přítomnosti, v neposlední řadě Pavlem Tigridem. Protože já jsem jednak ve velkém pašoval jeho časopis, já jsem pašoval všechny časopisy, ty, které se prostě do toho trichtýře někde v Londýně vhodily, byly to stovky, stovky, stovky. Ale nejvíc bylo těch Svědectví. A to proto, že o ten časopis byl největší zájem. To by vás možná mohlo zaujmout, když řeknete, vyslyšíte pašovat a určitě si to neumíte představit. No, začalo to někdy v roce 71-2, já jsem se vrátil z Anglie jako jeden z posledních. Byl jsem na St. Anthony College, na Oxfordské univerzitě. A dokud jsem věděl, že mohu přijet a nebudou mi odebrány dokumenty a nebudu prohlášen za emigranta, ani exulanta, to jsem nechtěl, tak jsem se tam zdržoval až do 22. ledna 1970. Ale mezi tím jsem navázal kontakty s lidmi,
o který jsem věděl, že tam budou chtít zůstat a říkal jsem si, to je dobře, že vy tady chcete zůstat a já ne, musí být lidi tam i tam. No a začali přicházet poslové, velmi zakonspirování, scházeli jsme se v nejrůznějších podloubích, klikatých, aby bylo možné tam nějakou dobu předtím chodit a být si jist, že nikdo za váma nejde. Předávali mě nejdřív maličké zalepené dopisy. A za 3 roky z toho bylo osobní auto s upravenými prostory ve dveřích, to už byly stovky exemplářů. No a pak přijížděl kamion, to bylo vyvrcholení mého díla. Představte si, já to teď na veřejnosti říkám poprvé, ale už jsem to kam si napsal. Já jsem to nevěděl, ale pro tyto účely ti na druhé straně, ti, co to dávali dohromady, ty zásilky a nakládali to, tak si nechali objednat úpravu toho auta od bývalých příslušníků Irské republikánské armády. Irač. Kteří v tom svého času teda pašovali zbraně a výbušniny. A to jsme samozřejmě nevěděli. To bych se polekal a prostě utekl bych od toho. Já jsem se to dozvěděl asi až po 15 letech. Takže to teda opravdu stálo za to. A já jsem to ještě pořád v té době obsluhoval sám. Nechtěl jsem mít pomocníky, protože jsem si říkal, když uděláš chybu, tak to bude tvoje chyba, ty si to odpikáš, ale když udělají nějakou neopatrnost ti tvoji pomocníci, tak jim to budeš vyčítat a sobě, že jsi si je našel. Takže v jednu chvíli já jsem nosil domů 3x4 tašky v noci. Bylo to na mé straně. No a jednou, to byl vrchol Pavle Tegrida, a to jsem ho za to proklínal, jsem nakonec ty tašky rozbalil a tam bylo 12 továrních balení svědectví po 20 kusech. Co kdyby to našli? No tak, já jsem ho proklínal, proč to posílá tolik a na jedno místo jsem to narval pod gauč, ale už v tu chvíli jsem věděl, že tu noc neusnu, dokud to tam bude. No, my jsme měli samozřejmě připraveny všelijaké výmluvy, protože k nám chodili domovní prohlídky, ráno vás budili 5:30, přišlo 6 chlapů, všecko vyházeli ze skříní, ze šuplata, hledali ilegální tiskoviny takzvané. A pro ten případ byl nejlepší z nás Luboš Dobrovský, žije, pořád velmi energický, on byl po listopadu, byl ministr obrany. A je takový velmi rázný, ačkoliv je to útlý človíček. A ten měl skvělou prostě reakci. Když mu otevřeli šuple a tam našli svědectví, tak on se strašně rozšilil. A řekl, no tak to mě, pánové, vysvětlete, jak se to sem dostal. Osobně jsem se s Pavlem Tigridem nesetkal. Ale setkával jsem se s jeho svědectvím. A tak tam byly takové informace o pronásledovaných lidech. A já jsem pak to začal shromažďovat, ty informace sepisovat jako na jeden řádek stránky, adresu, datum narození, bydliště, číslo telefonu. A jako na tom sestroji jsem to psal s takovýma mezerama. A postupně podle abecedy a postupně jsem to tam doplňoval. A když už to bylo na stránkách skoro nečitelné, tak jsem udělal další vydání v 11 kopiích za průkletech. A dost často jsem to svědectví prostě pročet a informace jsem si přepsal. A taky jsem tam měl třeba řádek Petra Pinharta a tehdejšího číslo telefonu a tehdejšího adresu. A pak jsem tam měl až 2000 jmen. A nikdo neměl nic, kromě Estebáku, jo? Nikdo neměl dokonalejší kartotéku, já jsem tomu začal říkat kartotéka. Po skončení besedy se Petr Pithart v doprovodu starostky města Leny Mlejnkové vydal na krátkou procházku městem a v rozhovoru vyjádřil svoji spokojenost nad průběhem předchozího matiné.
Podle jeho slov byli studenti gymnázia Ivana Obrachta velmi pozorným a vnímavým publikem. Podvečer pak kino Jitřenka promítalo dokumentární film dokumentaristky Petry Všelichové s názvem Život mezi Schönfeldem a Tigridem. A úvodní slovo se podělili Ondřej Šír, Alena Mlejnková. Já sama se na film moc těším, protože když jsem se připravovala, tak jsem si vlastně uvědomila, co to je ten přesun od Schönfelda k Tigridovi. A už dneska i vím, jak vzniklo to jméno. Nevím, jestli to víte všichni, ale kdo jste nebyli na gymnáziu, tak nám pan Petr Pithart dneska řekl, jak vzniklo jméno Tigrid. Že vlastně nebylo schválně, aby si pan Tigrid svůj pseudonym stanovil, protože se něčeho bál, ale protože začal pracovat BBC a oni měli takové pravidlo, že by se měl jmenovat jinak, než se jmenoval v České republice, aby nebyla jeho rodina ohrožena. A on se zamýšlel nad tím, jak by se jmenoval. A pak si vzpomněl na přezdívku z dětství ze školy, kdy na otázku na řeku Tigris odpověděl špatně Tigrid a děti se mu smály a už mu to zůstalo. Takže už jenom tohle je strašně zajímavá příhoda, že někdy opravdu to píše život a někdy je to o náhodách. Po skončení filmu na hosty čekalo vystoupení Matěje Myslivce a Václava Matěchy v kavárně Jitro. Čtvrteční dopoledne patřilo zahájení tematické výstavy Hlasy svobody Rádio Svobodná Evropa ve studené válce, kterou ve foaje státního okresního archivu za doprovodu saxofonu Jana Vávry a klavíru Jiřího Horčičky uvedl autor výstavy Prokop Tomek. Vážená rodina Tigridová, musím využít příležitosti pozdravit vás a vážení hosté, vážení přítomní. Tak jsem byl vyzván říci něco o té výstavě. Tak výstava Hlasy svobody vznikla v roce 2011 při příležitosti výročí založení nebo zahájení vysílání Svobodné Evropy a vznikla jako projekt českých center a Ústavu pro studium totalitních režimů. Česká centra působí v zahraničí jako naše kulturní zastoupení a tato výstava díky tomu vlastně navštívila celou řadu zemí, byla v Bělehradě, v Bukurešti, v Budapešti, v Berlíně, v Mnichově, kde byla poprvé představena, protože v Mnichově začala vysílat Svobodná Evropa. Takže to byl vlastně smysl vzniku této výstavy. A jinak, co se týká té koncepce, tak ta je právě díky tomu i širší. Netýká se jenom československé redakce Rádia Svobodná Evropa, ale i těch ostatních čtyřech, což byla redakce tedy maďarská, rumunská, bulharská a polská. A takže jsou tam všude nějaké osobnosti z těchto redakcí a nějaká charakteristika jejich historického vývoje, ale za nás tam je taková zajímavá osobnost Pavel Pecháček, poslední ředitel Rádia Svobodná Evropa nebo československé redakce. A dále jsou tam ukázány různé problémy, jako nevím, samotný vznik Svobodné Evropy, třeba projekt posílání letáků přes železnou oponu pomocí balónu, což, jak jsem si tady všimnul v tom případě, který je tady prezentován, té rodiny Blaškovy, tak se jich to dotklo taky, protože oni nejenom poslouchali, ale byly u nich nalezeny letáky Svobodné Evropy, což v celé řadě případů v těch 50. letech lidem dále ublížilo, protože vlastně tím byla dokázána jejich nepřátelská motivace, jejich nepřátelský postoj proti režimu. Pak je tady samozřejmě i zmíněn důležitý problém rušení rozhlasového vysílání, díky němuž byla Svobodná Evropa, zejména ve velkých městech, obtížně poslouchatelná. A já se ještě zeptám, máme tady Dny Pavla Tigrida. U této příležitosti tady tu výstavu máme. Připomeňte trochu působení Pavla Tigrida v Rádiu Svobodná Evropa. Tak působení Pavla Tigrida v Rádiu Svobodná Evropa bylo skutečně klíčové, ačkoliv nebylo příliš dlouhé. On stál u zrodu Svobodné Evropy v roce 1950, ještě než začala pravidelně vysílat celodenní program, tak tento celodenní program vlastně postavil. Se svými kolegy velice pečlivě analyzoval tehdejší rozhlasová vysílání po celé Evropě a další média a připravili opravdu obrovský široký koncept vysílání, který pokrýval celé spektrum posluchačů od školních dětí přes ženy v domácnosti, dělníky, zemědělce i třeba intelektuály.
A ten program Svobodné Evropy byl od počátku strašně i rozsáhlý časově, protože posluchači nebo vlastně občané, pamětníci znají i jiné stanice, které vysílaly češtině a slovenštině ze zahraničí. Ale jenom Svobodná Evropa měla ten program opravdu celodenní, od 6 od rána do 24 hodin a vysílala každý den a celých těch 42 let, dokonce i poté. Na vernisáž navázal seminář Pavel Tigrid a Rádio Svobodná Evropa. Když Ivan Kolbrat napsal tu svou samotnou knížku Kolev v údolí, tak se ptali Žida Šorše, co nám to říká. Ten příběh vyprávěl spisovatel Ladislav Hůška. A Šorš se strašně rozčilil a pronesl, ten Ivan je tak kecá, ale krásně kecá. Ten první věc, co tam je tedy v těch knížkách, co se týče židovské tradice, co tam je špatně? Když se ptáte, co je špatně v Bohatu v údolí, tak bych řekl vůbec nic. Protože konzervativní židovské prostředí podkarpatské Ukrajiny bychom mohli přirovnat židovskému prostředí na území Československa nebo Čech, možná tak před vyhoštěním Židů za Ferdinanda v roce 1526. Protože hovoříme o prostředí, které je zakonzervované, nábožensky zakonzervované, dodržuje všechny předpisy tak, jak má. A z toho vyplývající povinnosti, práva i tresty. Ale židovské prostředí tady v Čechách bylo mimořádně konzervativní z mnoha důvodů už od 18. století. Konec konců je doloženo mnoho křtů Židů v 18. století jenom proto, že oni nemohli získat familiánské místo, tak se nechali pokřtít, aby mohli žít jako v úzovkách normální občané, nebo aby mohli nastoupit třeba službu na vojně. Mnoho těch pokřtěných Židů právě potom vidíme, že mělo vojenskou kariéru. Ale když seš Šorše, a to si myslím, že to byl Bedřich zřejmě, který to řekl, tak Bedřich Šorš, ani jeho otec Gustav, ani jeho otec Salomon v Brandýse nad Labem, ti určitě nezažili ten tradiční židovský život. Možná ten Salomon, když umír, zemřel v roce 1867, ten si ho možná ještě v tom Brandýse užil, že brandýská obec byla patřákem konzervativnější. Ale při vědomí toho, že tady v Semilech jste neměli synagogu, nejbližší byla 20 km daleko při tehdejších komunikačních možnostech, odmyslíme-li třeba vlak, to nebylo úplně nejblíž. Nebyla tady mikve, dost zásadní moment pro židovský náboženský život, rituální, tak bych řekl, že to nebrali tak vážně. Proto on se vyjádřil v tomhletom směru, že to pro ně už bylo strašně vzdálené a vlastně nerealizovatelnější tak, jako askenáští Židé na podkarpatské Ukrajině. Takhle bych to viděl. Ale jinak, jak znám Goleta, tak si myslím, že to zachycuje přesně tu praxi a ten život, který tam byl skutečný. Podvečerní 17. hodina odstartovala v kině Jitřenka filmový podvečer s Pavlem Tigridem. Nad zhlédnutými filmy s diváky diskutovali Ondřej Šír, novinář Jan Šícha a dokumentarista Radek Schovánek. Pavel Tigrid byl nesmírně charismatická osobnost. Byl to člověk, který, když jsem ho potkal, tak jsem mu řekl, já jsem moc rád, že to konečně poznávám. A on se rozesmál a říkal, proč mi říkáte to? A já jsem říkal, no protože vy jste žijící instituce. A každý, kdo se trochu zajímá o literaturu nebo o exil, tak to ví. Takže samozřejmě potom jsme nějak spolupracovali, já jsem vždycky telefonoval z Maďarska, on mi volal zpátky na číslo do nějakého baru, které jsem mu nadiktoval. A samozřejmě, když přijel do Prahy, tak jsem se s ním chtěl setkat a několikrát jsem s ním hovořil. No a samozřejmě, když šel do Semil, tak jsem si myslel, že to je tak důležitá věc, že by to mělo být nafilmováno a velice mě překvapilo, že tady nebyl nikdo jiný, kdo by to natočil, takže vznikl tento trochu neumětelský záznam, ale pořád je to lepší, než kdyby nebyl žádný. A k tomu, že to končí takhle uprostřed, to je asi můj nepořádek, protože ta beseda je samozřejmě natočená celá, takže někde je i ta druhá půlka. Tehdy to bylo docela vtipné, protože to samozřejmě bylo v takové velice oslavné atmosféře, je z toho i cítit, že to bylo taky velmi veselé, ještě plné takových naivních představ, co se v té zemi bude dít a
ten člověk, který s Pavlem Tigridem hovořil, tak mu na konci tak jako pateticky řekl: pane Tigride, zasloužil jste se o stát. A mně to přišlo velmi vtipné, protože to je citát z Peroutky, s kterým on se zrovna dvakrát nemusel. A když tady se vlastně představuje rodokmen rodiny Pavla Tigrida, to znamená Schönfeldové rodiny, tak aby nás alespoň stručně byla připomenutá i významná česká herečka, která vlastně do té rodiny také patří, protože Terezie Brzková byla babička manželky Pavla Tigrida. Nevím, jak pro vás, nechci být sentimentální, ale pro mě třeba osobně paní Terezie Brzková jako herečka je stělesněním takové přesně té postavy nebo určitého až archetypu, který v té české kinematografii vytvářela ta filmová babička, kouzelná stařenka z pohádky, velmi laskavá. Mám vzpomínku, prababička přijela poprvé do Francie v roce 63. Tak mi bylo 8, Kačeně 7 a Gregory mu 5. A přijeli na Vánoce, tak přijel taky bratr maminky Ivanky Jirka z New Yorku. A to bylo úplně, to bylo kouzlo, protože ta prababička už byla jo stará, ale ta strašně měla ráda hrála karty a trochu švindlovala. A to Pavla trochu nasralo, protože ta prababička přece je švindlová. A byly ty krásné Vánoce, protože taky, že poprvé v věku, už bylo přes 80, že cestovala, letěla poprvé do zahraničí za dcerou, naší babičkou, která s náma žila, Akira. Já myslím, že jí můžeme být vděční, že češtinu dodržela, protože babička s náma, její dcera Vlasta, žila. Tak děkuji, já jsem velmi dojatý, že tady jste na to, na mámu a na babičku a na pravičku mysleli. Děkuji. Děkujeme vám. Moc prosím, paní Deborah, protože jsme tady přichystali tu naši vzácnou knihu a protože jsme to nestihli odpoledne, tak přece jenom bych vás moc požádala, protože bude to tady už opravdu zase nadlouho. Já jsem vám tady v podvečer četla, že vlastně váš tatínek se podepsal do knihy 8. června 1991, takže je to pouhých 26 let. A jak vidíte, ta kniha je opravdu prastará, máme tam podepsaného Masaryka, je to z roku 1831. Takže poprosím moc a děkuji všem a pojďme se hodem přesunout do kulturního domu, kde nás čeká další program Dny Pavla Tigrida jsou neskutečně nabité. Čtvrteční večer zakončil koncert hudebních veršů Ivana Martina Jirouse v podání Oldřicha Kaisera a Dáši Vokaté. A my jsme tam dělali demonstraci na Kärntnerstraße před Štefansdomem ve Vídni pro naše kamarády z undergroundu, kteří byli zavřený ve vězení tehda. To byl tehda Ivan Martin Jirous, Stárek, takzvaný Čuňas a všichni ty politický vězni. A my jsme dělali demonstraci, my undergroundi, takzvaný Androši. Já jsem hrála na kytaru, byl tam Vratislav Brabenec, tehda ve Vídni, taky čerstvý exulant, hrál na sago a já, teď jsme byli na tom, tam je takový náměstíčko před tím Štefansdomem a my jsme seděli do kruhu a klepali jsme na dlažbu a zpívali jsme ty naše hymny. A do toho tam byl Pavel Tigrid s Ivankou, zrovna ve Vídni měli nějaké politické setkání nebo něco, a přišli na tu naši demonstraci a sedli si s náma taky na tu dlažbu, začali tam taky třískat, do toho bylo to tak začátkem 80. let. A od té doby si ten Pavel Tigrid, ten underground, zamiloval, že viděl, jak jsme spontánní, a tak nás začal zvát na různý ty politické setkání Opus Bonu do Frankenu a do Roru k Opatu Opaskovi a tam jsme se potom my dostali jako underground a hráli jsme mu a zpívali a měl to hrozně rád, tu živelnost. No a takže to bylo moje seznámení s Pavlem Tigridem a on potom jezdíval taky do Vídně někdy na tak, tak zase na nějaké nějaké povinnosti a jednou jsme ho vyprovázeli, já s dobrými přáteli, i Binar, Ivan Binar, spisovatel a jeho manželka, a šli jsme s ním na nádraží. Teď si představte, na vídeňském nádraží, je to tak zhruba polovina 80. let, a protože Pavel Tigrid měl rád moje písničky,
tak jsem mu složila jednu písničku jen tak pro radost, čerstvou jsem ji měla a tak jsem mu ji na tom nádraží hrála a vlak se rozjížděl a takhle to byla píseň, která vlastně nebyla konkrétně pro něj, jo, jak to ze mě vždycky občas vyleze písnička, ale v té době byla nová a první, komu jsem ji zpívala, byl Pavel Tigrit, takže tu vám teďka zaspíváme. Ale ticho, co máme za měsíc? No, máme leden. No, a dál? Jak dál? No, co máme dál? No, dál je únor. No? Dál je březen. Ano, ale ticho, vrát se zpátky. Jak je to? Únor. A co? No, jestli pak už máš nějaký materiál. Jaký materiál? No, básničky k únoru. Jo, takhle, ano, už to nemám. Tak to napřed. No, jo. Já jsem ráda tvrdohlavně jednou ve Vinohradském divadle. Já jsem hrála ve Vídni na nádraží Pavlu Tigridovi odjíždějícího Rudlíka z Vídně do Paříže. Ano. No. Já hrála pijem kavu. Tvrdohlavě ženě se soudržkou Švarcelou. Jak jsem mluvila o té svaté trojici, Kryl, Opasek, Tigrit, tak zvláštní je, že nejdříve zemřel ten nejmladší, Karel Kryl, který umřel v 49, že mu puklo srdce. A teďka, já jsem v té době byla ve Vídni a chystali jsme se na ten pohřeb přijet. Kamarádka mě vezla, vyjížděli jsme asi, já nevím, ve 3 v noci a já jsem ještě tu noc předtím složila píseň pro Karla Kryla na pohřeb. Jeli jsme tou nocí, přijeli jsme dopoledne ráno, teda v 9 byl ten pohřeb, přijeli jsme do Břevnovského kláštera a teďka já s tou kytarou na zádech jsem se chtěla dostat dovnitř do kostela a nepustili mě tam. A kostel byl plný politiků, pohřeb byl zmanipulovaný naprosto, venku seděli, venku teda jsme stáli jeho nejbližší přátelé Krylovi, Binarovi, všichni ty, co jsme se měli s ním strašně rádi a znali jsme ho ještě z Ostravy, z těch dřívějších let Kryla. A všichni jsme stáli venku a politici v kostele o něm řečnili přes ty tlampače o tom Krylovi a protože tehda už jsem žila s Ivanem Martinem Jirousem, zvaným Magorem, tak Magor říká, Dášo, nic si z toho nedělej, půjdem a zahrajem už mu tu píseň u hrobu. Tak jsme šli napřed k tomu hrobu, kde byla teda ta vykopaná díra a čekali jsme, až se odehraje ten ceremoniál slavnostní v tom kostele a pak šel teda ten průvod s tou rakví k tomu hrobu. A jakmile se blížil průvod, tak nás vyhnali policajti zase od toho hrobu. Takže jsme se večer sešli písničkáři všichni v hospodě, jedný a tam jsem tu píseň poprvé hrála a on se to potom totiž nějak dověděl, Pavel Tigrit, který už byl ministrem kultury v té době, tak mi hned druhý den volal, Dášo, to se nemělo stát, prosím tě, hned tam přijeď do toho kláštera, takže druhý den jsem tam jela a zpívala jsem tu píseň potom mnichům a Pavlu Tigridovi a Opatu Opaskovi, jak mě s ní nepustili ke Krylovu hrobu. Páteční program si co do významu ničím nezadal s dnem předchozím. Ve sboru doktora Karla Farského se uskutečnila ekumenická bohoslužba, kterou sloužili tajemník Federace židovských obcí Tomáš Kraus, patriarcha církve husitské Tomáš Buta a semelský děkan církve římskokatolické Jaroslav Gajdošík. Po roce 1989 vedl k tomu, abychom s tou svobodou uvážlivě a odpovědně nakládali. Podle Pavla Tigrida je svoboda nejdražší pozemský statek člověka, jak zaznívá právě v té již zmíněné řeči v tom projevu z 50. let 20. století.
jeho životní nasazení za demokracii a důstojné soužití svobodných občanů zůstává inspirací i pro naši současnost, provázenou vybičovaným strachem a nedůvěrou. Jsme mu dlužní za mnohé, v čem nám nastavoval zrcadlo. Dobrý Bůh mu zajisté spravedlivě vše splatí a daruje život v plnosti. Jen jednou za týden, jen jednou za týden, vodičko zlodeno, co teče pod nejmě. Poté bylo za přítomnosti představitelů města Semily, starostu Lomnice nad Popelkou a Turnova, hejtmana Libereckého kraje Martina Půty, náměstka ministra kultury pro řízení sekce kulturního dědictví Vlatislava Ourody, ale především rodiny Pavla Tigrida slavnostně pojmenováno nové semilské náměstí. Náměstí Pavla Tigrida. Na přelomu 18. a 19. století se k nám do Semil ze Smržovky přestěhoval Josef Schönfeld. Pronajal si vrchnostenský rohanský velkostatek s pivovarem, usadil se zde, měl děti a jeho syn Pavel Schönfeld byl záhy činorodým Semilanem a jako první získal v roce 1857 titul čestný měšťan, dnes čestný občan města Semily. Z pětice jeho ratolestí připomenu syna Josefa Schönfelda, který také zůstal v Semilech a stále si pronajímal již v třetí generaci pivovar. Měl dvě děti, Františka a Pavlu. Na sklonku 19. století knížecí rod Rohanů prodává pivovar a další majetky městu Semily a František Schönfeld se z pivovarníka stává inženýrem chemie, stěhuje se nejdříve do Kralup nad Vltavou a potom do Prahy, kde se mu právě 27. října roku 1917 narodil syn Pavel Schönfeld, tedy Pavel Tigrid. Jednoduchý příběh s jasnou linií ukazuje silný vztah celé rodiny Schönfeldů k Semilům, kam se Pavel Tigrid rád vracel, líbilo se mu zde, nalézal tu stopy svého otce a zejména třech pivovarníků, dědy, pradědy a prapradědy, který šťastně přibyl ze Smržovky do Semil. Prostřední nájemce pivovaru zmíněný Pavel Schönfeld, Tigridův děda a otec pěti dětí, provdal svou nejmladší dceru Kamilu doktoru Antoninu Zemanovi, chcete-li Antalu Staškovi, jenže se svým synem Ivanem Olbrachtem patřili k blízkým příbuzným rodiny Schönfeldovi. Traduje se, že sám Pavel Tigrid za mladá nazýval pro velký věkový rozdíl Ivana Olbrachta strýcem. Tolik tedy k rodinné vazbě Pavla Tigrida k našemu městu. Dovolte mi poděkovat panu magistrem Milošovi Plachtovi, emeritnímu řediteli Semilského gymnázia, který zmapoval celý rod Schönfeldů a poskytl mi tyto vzácné údaje. Po listopadu 1989 se Pavel Tigrid vrátil z exilu, byl politicky činný, stal se poradcem prezidenta republiky Václava Havla a i ministrem kultury. Semily znovu několikrát navštívil, besedoval s občany, rád pobýval v muzeu, místu působení jeho předků, jelikož budova patřila ke komplexu dřívějšího pivovaru. Jeho manželka Ivana Tigridová podpořila muzeum finančně, aby mohlo být rozšířeno o pojizerskou galerii. Měl radost z expozice Svědectví o nás, jejíž vernisáž se uskutečnila 6. prosince 1992 a 17. ledna 1993 navštívil. V muzeu se Pavlu Tigridovi velmi líbila expozice osobnosti Semilska, obdivoval ji při své návštěvě v roce 2003. Nikdo netušil, že je to návštěva poslední. Památku zesnulého Pavla Tigrida jsme si v Semilech připomněli 17. listopadu roku 2014, kdy jsme mu udělili titul čestný občan in memoriam a čtíme tak i dnes, kdy u příležitosti z tého výročí od jeho narození pojmenujeme Podmoklické náměstí jeho jménem. Tigridovo náměstí nám bude připomínat jednu z nejvýznamnějších českých osobností druhé poloviny 20. století, člověka, který neúnavně po celý svůj aktivní život bojoval za svobodu a demokracii. V posledních dnech naše město navštívilo mnoho zajímavých osobností, jako například pan docent Petr Pidhart, který diskutoval se studenty na Semilském gymnáziu a především rodina Pavla Tigrida. Měli jsme tak vzácnou možnost dozvědět se mnohé a já bych si opravdu moc ráda přála, pokud bychom si odnesli z dnešních Tigridových dnů toto poselství. Demokracii je nutné stále rozvíjet, bránit ji a bojovat za ni v celém světě.
Náš dnešní život, svobodu, prosperující společnost a demokracii nám vybojovávali svou statečností a osobním nasazením právě takový lidé, jako byl Pavel Tigrid. Rozvíjejme tady jejich odkaz a vzpomínejme na ně nejen letos, kdy si připomínáme 665. výročí od první písemné zmínky o našem městě s pokorou a úctou. Děkuji všem zúčastněním, že jste svou přítomností podpořili toto výjimečnou slavnost, zastupitelům našeho města, rodině Pavla Tigrida, všem, kteří se podíleli na organizaci Dnů Pavla Tigrida a především spolku rodáků a přátel Semil za jejich myšlenku a návrh na pojmenování náměstí Pavla Tigrida. Je mi velikou ctí a děkuji vám za pozornost. Chtěla jsem vám taky říct, že jsme se hodně poučili ještě o tátovi. Za prvé, protože plno věcí ještě se tajilo. A to, že je, byl ohromný člověk, to jsme slyšeli, tak jsem vám taky chtěla sdělit, že byl to ohromný, skromný, odvážný táta. Že jsme mu vděční, že jsme velmi šťastní, že tady na jeho narozeniny jsme, že se s vámi dělíme o takovouhle událost. A chtěla jsem tomu taky přidat, myslím, že často v životě mužské je tím, co je, protože měl mimořádnou ženu. Tak mámo, taky tobě chceme říct děkuju. A táta taky všechno tohle udělal, protože jsi mu vždycky pomáhala. To byla naše máma. Tak chtěla jsem vám ještě jenom říct za všechny, že svoboda a demokracie je zvláštní šperk. Tak si ho važte, aby to byl, zůstal každodenní boj. Hezký den a dobrou mysl. Program pokračoval v muzeu a Pojizerské galerii, kde byla v 17 hodin slavnostně odhalena bronzová plastika Pavla Tigrida od akademické sochařky Terezy Pecinové-Salavové a zahájena výstava s názvem Pavel Tigrid – slovy proti totalitám. Ať nám toto umělecké dílo nedá zapomenout, že bývaly těžké doby, býval útisk, válka, nesvoboda i politické perzekuce, bývalo zlé a mnohdy člověk pohodí život. Pašme si současnosti a kdykoliv uvidíme tuto plastiku nebo jen projedeme Tigridovým náměstím, vzpomeníme na Pavla Tigrida i na všechny, kteří bojovali a vybojovali nám dnešní štěstí. Díky všem, díky vám, pane Tigride. Gratuluju taky umělkyni, který opravdu je to, můžu říct, že náš táta byl velmi podobný vaší sluši. Někdy to může být taková jako někdy překvapení, ale to bylo krásné překvapení. A já jsem taky jako za nás chtěla věnovat tady takovou humoristickou fotku. A abyste doplnili rodokment rodiny Tigridovi Schönfeldovi, tady je takové ještě budoucnost, tři děti a pár vnoučat, tak tohle můžete taky do muzea tady doplnit rodokment. Pane, děkuji vám. A nemůžu pomenovat všechny důležitý lidi, kteří jsou tady. Děkuji vám všem a říkám, že jsou tady tolik důležitých lidí, že bych spíš na někoho zapomněla, tak vám všem děkuji. Na mě ušili se s tím, že budu hrát na klavír, to mi bylo připravené. Takže já zahraju, bude to velmi těžký hrát to pana mistra na klavír. Je to moje skladba, která se dosud jmenovala So Nice, ale jednou jsem ji někde zahrál a někdo mě řekl, že ten titul už existuje, So Nice. Tak od dneška se bude jmenovat So Nice Semily. Thank you.
skončil Václav Havel své prezidentování, tak jsem s Tomky Němcem, jeho fotografem, dávala dohromady publikaci o Václavu Havlovi fotografickou. Prošlo mi společně s fotografy rukama spousta fotek. A samozřejmě na těch fotografiích nechyběl ani Pavel Tigry. Vždy gentleman s chytrým pohledem, vždy ten jeho pohled něco říkal a musím říct, že takových osobností kolem sebe měl Václav Havel několik řadu. To, co je na těch fotkách nejvíce viditelné, ti, kteří jsou nejvíce viditelní, byl právě váš tatínek, Pavel Tigrit, byl Ivan Medek, byl Petr Pidhart, byl Tomáš Halík a já bych to zakončila jenom tím, kéž kdyby dnes mohla říct to též. Že žijeme v době, kdy i generálové říkají, že informace jsou docela dobrá zbraň v hybridní válce. A na životě Pavla Tigrida vidíme, že nejde o to pracovat jakkoliv s informacemi, tak jak se to zrovna hodí. Že vždycky musíme umět rozlišovat mezi informací a slovem. Ve smyslu toho logo, slovem pravdivým, které je také nesmírně silnou zbraní, která vlastně nese tu moc bezmocných, jak o ní mluvil svého času Václav Havel. Takže já jsem přesvědčen, že Pavel Tigrid pro nás všechny je obrovským příkladem a obrovskou inspirací v tom, že má smysl dělat věci dobré, i když se ten smysl nemusí jevit úplně bezprostřední. Nepochybně v té dlouhé perspektivě se ukáže se správně. Takže ještě jednou moc děkuji rodině za to, že jste vážili cestu. Moc děkuji vám všem, kteří jste se přičinili o všechny ty akce, které probíhají v těchto dnech a jsem nesmírně potěšen, že k tomu Ministerstvo kultury mohlo svým drobným způsobem přispět. Děkuji vám za pozornost. Večerní koncert Vladimíra Merty a Jaroslava Hudky před zaplněným hledištěm kulturního centra Golf pak byl pomyslnou třešničkou nabitého pátečního programu. Ono to svádí k tomu stavět se do role bojovníka proti komunismu. Největší paradox Tigridova života byl v tom, že on byl vlastně jediný asi, kdo byl schopný dát dohromady ty tři vlny emigrace a exilu, jestli chcete, a vzal pod takový ten příkrov svojí pozornosti nás, studenty, kteří jsme uvízli v 68. ve Francii, v Paříži. Já jsem tam v tom Pont de Lodi dostal od pana Vršťala se, myslím, jmenoval jeho asistent. Je to správně? Vrzala. Pardon. A viděl jsem pana Tigrida ležerně na stole poležel, telefonoval s francouzským přízvukem anglicky, nebo anglicky s francouzským, těžko říct. A já jsem si říkal, tohle je ten člověk, který rozložil systém, jako protože my jsme měli představu, že to je čert, on tedy mezi náma tak trošku jako s tím bubočím, jako
Kdyby se trošku přimaskoval, by byl dobrý čert. Druhý v řadě je kníži Schwarzenberg, taky jako čert. A dostali jsme tam slovník, Robert se jmenoval ten slovník, Larousův slovník, do dneška ho mám. Mám tam podtrhané různé výrazy, já třeba umím vyjmenovat součástky parního stroje. Díky Tigridovi. Takže on rozkládal jenom tím, že tam prostě tak nějak byl. Jaké byly úžasné, my jsme třeba s Emilem Pospíšilem, výborný kytarista, sitarista, výborný klub, který mě vozil, protože v důsledku úspěšné schizofrenie jsem přirozeně neměl řidičák. A Emil vždycky vozil toho, kdo neměl zaracha, jako a vždycky přišel a říkal, my jsme měli hesla, jo? Já jsem byl pan lékárník, on byl pan doktor. A říkal, pan lékárníku, tak do toho Německa nejedeme teďko, jako a to jsme měli domů, Německo bylo Brno. A když se to povedlo, jako to hraní, tak on říkal, tak jedeme do toho Německa a bude to v pátek, pane lékárníku. Tak si připravte to. No a přirozeně, aby jsme zmátli, jako ty, tak to bylo míněno tak, že vždycky to bylo ten den, co jsme řekli, plus pět. A někdy to bylo úplně bizarní, protože v tom spisu jako mám napsáno, že je, nevíme, kdo panu Mertovi dovolil vjezd do Německa, ale rozhodně se to musí jako zatrhnout. Jo. A takže někdy člověk si připadal, když to čet potom teda ty spisy, jo, tak si připadal, že vlastně ten soupeř neměl vůbec žádnou ani důstojnost, ani sílu. My to tehdy nevěděli, přátelé. Tělo, co sdělalo, tělo... On říká, ale kousek dál tady je český stánek. Jděte se tam podívat, protože Daniela mluvila jenom anglicky. Tak jsme tam šli a tam takovej prostě, jak jsme se blížili, já jsem koukal, člověk se nevyznal. A tam vlastně jsem slyšel takový trošku křapavý hlas na jednou říkají, Jardo, tudy, pojď sem. Tak jsem se rozlížel a tam takový jeden z těch, z takových těch jako kojí, tam sedělo pár lidí a jeden fousatý takhle na mě mával. Teď já nevěděl, kdo to je, ale tak jako volal Jardo a u zpěváku halce to stává, že ty znáš mě, já neznám tebe a teďko, jedno dítě mi to vyčetlo, že když znám mě, to, že neznám jí, to byla taková holčička na ulici, no. Říkal, je to pravda, no, je to tak jako nefér. No tak, a teď jsme si tam jako sedli, tam byli ještě že, z Kolína, z toho Indexu, tyhle ty vydavatele, pár mladých emigrantů, takový najednou to bylo veselý. A tenhle ten fousatej jako se ptal hned na nějaké věci, konkrétně na lidi, kamarády kolem charty a takhle. Tak jsem mu to říkal a teď jsem měl pocit, tak on odjel tak asi před týdnem, no před 10 dny a nezná ty drby z toho posledního týdne. Věděl, že jsme už jde na cestě takhle a pak jak tam vedle mě seděl nějaký mladý, tak jsem se k němu naklonil a řekl, prosím tě, ten fousatý, kdo to je? Říkal, ježiš blbej, to je Pavel Tigrid. Ale už jsme si tykali, protože on mi říkal Jardo a teď já jsem si pokusil o vykání takový v té řeči, a říkal, hele, já jsem Pavel, tak jsem říkal, no tak blbej. Takže tohle bylo setkání, on mi pak říkal, hele, emigrace zase není tak jednoduchá a dal nám 100 marek jako do začátku, tak to snad bude potřebovat, a tak jo, ten si to vemte. Takže to bylo první takový, vlastně to byl víceméně první Čech, kterýho jsem potkal v emigraci, nebo který mě oslovil, takže jsem ho prvního Čecha potkal a vlastně jeden z mála Čechů, který jsem snášel až do konce, protože bobzal s těma exilovejma
papalášima, to bylo jako dost těžký a dost rychle jsem se dostal, když, já doufám, že nejsem konfliktní, ale dostal jsem se dost rychle do konfliktu. Za byt a za strahu, za pojem těla. Vzpomínkovou akci u příležitosti z tého výročí narození Pavla Tigrida zakončil slavnostní koncert Podkrkonošského symfonického orchestru v kulturním centru Golf. Už tady bylo také řečeno, je dnes 28. října slavnostní okamžik, ale věřím, že se nebudete zlobit, že ten význačnější a ty větší narozeniny tady má skutečně Podkrkonošský symfonický orchestr. Děkuji, pane dirigente, děkuji vám, členové Podkrkonošského symfonického orchestru, ať vám to krásně zní a blahopřeji vám k narozeninám. Thank you.